Dokážeš vymazat jenom jednu věc? Ale for real, jenom jednu věc. Protože když vymažeš úplně totálně něco jiného, tak je všechno v hajzlu. A o to se dneska já budu snažit. Protože dneska tady máme minihru, ve které musím smazat jenom jednu určitou věc, jinak je to prostě celý v hajzlu, musím to dělat od znova. Čus, jsem Švrdejka a dneska tady mám další videjko. Dneska lidi si společně zahrajeme hru, která se jmenuje Delete One Part. A jak už jsem říkal před chvilkou, dneska lidi musíme mazat jenom jednu určitou věc, protože pokud smažeme něco jiného, tak by to mělo být asi prej všechno v hajzlu. Nebo aspoň takhle to bylo popisované, že já jsem osobně dost zvědavý, jestli budeme moc mazat i něco jiného nebo ne. A já si spíš myslím, že my budeme muset vždycky přijít jenom spíš na to, co vlastně máme smazat. Takže uvidíme, se to fakt zvědavý. Pokud i vy, tak samozřejmě hoďte like jako vždycky, nezapomeňte to tam hodit, protože aspoň uvidím, že prostě tyhle ty minihry se vám fakt líbí a třeba můžeme z toho natočit další pokračování. A zároveň lidi, koukněte si tak na můj Instagram, budu za to strašně moc rád, když mi tam hodíte follow. Nic, a už to budu zdržovat, jdem se o to vrhnout. Hej, v prvním levelu tady máme týpka, kterýho bychom měli voholit. Takže schválně to teda začneme takhle, že prostě mu voholíme prostě ty vousy a wow, kámo, hele, ne, že ne, jo, a je z něho úplně totálně jiný chlap. V druhém levelu bychom rovnou měli udělat to, aby prostě ta kytička byla jako šťastná, jo. A zároveň mi to tady ukazuje, jako co bychom asi měli plus minus udělat. Asi nejspíš máme zamazat ten mráček, aby tady bylo sluníčko. A vlastně rozmrazíme ten led a jo, ona má vodičku a je úplně totálně strašně šťastná. Wow. No jo, a teď už to začíná být docela jako zajímavý. Teďko už tady máme týpka, kde už mi jakoby i nic neukazujou, jo. Teď tady máme týpka, který chce vykrát z banku a my musíme zjistit asi, kde ty peníze jsou. Schválně, peníze budou tady? A jsou peníze tady, ale počkej, mě by ještě, než to zapnu, než to ještě pustím, mě by zajímalo, co je tady v tom druhém. To je policajt, ok, v pohodě. Počkej, v tom případě, když smažu jenom tohle. Yes, dobrý. Jsi si říkal, co se stane, když vlastně tam budu mít i toho policajta, aby se to nepodělalo. A právě tady se dostáváme k tomu, že když vlastně smažeme něco jiného, tak jsme pak v hajzlu. Takže jo, opravdu ta hra nelhala, jsem za to rád. Nic, jdeme se do toho vrhnout, jdeme samozřejmě do vašeho pokračování a máme v tuto chvíli teda samotnou nějakého džina z lahve. Takže musíme samozřejmě tady krásně vyčistit lahev, no nějakou prostě starou lahev, že jo. A jaký ten džin bude? OK, já jsem trošku očekával, že bude jako prostě z Aladina. Nevadí. Ale pozor, máme tady nějakýho mývala a tady je level, který se jmenuje What is he doing? Jakože co on dělá, no logicky. Asi jako chce něco umejt, ne? Tak schválně dáme... Co? To jako se vážně? Tak to jsem třeba rádi nečekal, že mýval vlastně bude ve finále lupič. Koho by to sakra napadlo? Find the rocker. Počkej, to jako mám teďko v tuto chvíli najít jako pravýho rockera. Takže místo toho, aby ten týpek byl jako nějaký strážný vlastně ve Velké Británii, tyhle ty týpci tam jsou, že jo. Tak místo něj toho bude jako rocker, nebo... Wow. Tak to jsem třeba jako nečekal. To jsem reálně nečekal, že jako fakt bude takovýhle rocker, že bude mít pankáč. To si myslím, ne že ne, ale že by ho ani jako nevzali do toho. Počkej, máme použít svoji vlastní jako nějak mysl, aby jsme si něco představili, jo. Takže co se stane? Týpek malej si má představuje, že je prostě na měsíci a že je astronaut. To je nice. Prostě jako ta dětská mysl. Tomuhle týpkovi mám teďko v tuto chvíli nějak jako pomoct k tomu, aby si udělal selfiečko? VTF, to jakože... Ty se máš tak graci. Vážně, místo toho kamene je prostě tam mobil. Tohle for real je fakt divný. Počkej, co je tam s tím bikerem? Proč tady má na rameni nějakýho křečka nebo morče, nebo co to sakra je, vypadá to něco mezi. Začínám se bát, podle mě tam bude... vážně, lidi, vážně, je tam sekačka. To si se mi děláš tak graci, ne? Tohle to není žádný biker, ale prostě týpek seká zahradu. Tohle mi fakt nenapadlo. Pozor! Takže, kdo ukradl meloun? No, vypadá to asi na to, že to ukradlo tady to dítě právě tady s tím medvědem, ale jelikož prostě já jsem zvědavej, tak bych to viděl nejdřív na to, že... Počkej, co? Já jsem chtěl nejdřív zkusit projít tady tu ženskou, prohlídnout jí, jestli to náhodou nebyla ona, nebo prostě co to tam teda schovává. Protože mě to prostě zajímalo, ale jednou tam prostě vidím, že ta ženská ho ukradla. To si děláš tak graci, co tam malá? Jestli to tam má balón a co ten medvěd? Prachy? OK, tak to by mě fakt nenapadlo. Takže ženská, zlodějka. Pěkně. Remove the lenses. Počkej, co? Lenses, to jsou tady tyhle ty dvě tkaničky, ne? Ne. Lenses? Co? Aha, to jsou ty čočky.
WTF, takže ona neměla takhle hoří oči, ale úplně takový lepidí, midí, malinkatý. Co to je? Ok, teď máme zamezit tomu, aby tenhle ten týpek dostal červenou kartu, takže to musíme nějak pořešit. Pojďme tam takhle dát něco a jasně. Musel víc to toho fotí, no jo, hned jsem začal stát modelem. Ježišmarja, co to tady zase, už je to tady zas lidi. Víte, jak to bylo minule, že jsme dělali operaci Lilku? Tak dneska děláme znova operaci Lilku, to si děláš ze mě legraci. Dobře, takže, co v tuto, počkej. Ne, já jsem myslel, že mám fakt udělat operaci Lilku, ne, já to vlastně mám mazat, já jsem dement. Ale, ok, make surgery. Tak, Ježiši Kriste, to je fakt kravina. Koho by tohoto sakra napadlo, kámo, že v Lilku bude menší Lilek. A že to musíš udělat jako, prostě, porod. WTF, mirror, mirror on the wall, jasně, přesně tak. Musíme teďko zjistit, kdo je ta nejkrásnější žena v království. A to zjistíme tak, že toto vymažem a je. Nějaká baba jaga. To bylo pěkně hnusný, co si budem. Oh, pozor, adjust the focus, musíme zaostřit, aby jsme udělali krásnou fotku. Nice, paráda. Že find the Christmas tree? Ježišmarja, ne, ale proč je tam Godzilla? To je trošku divný, tak počkej, tak vymažem Godzillu. Jasně. A... what? Proč se nedouspívá Godzilla, co má na zádech místo trní vánoční stromky? What? Amuse the Builder, to je jako co sakra? Vůbec teda nevím, co je to Amuse, jo? Omlouvám se, ale fakt jako nevím, takže jo... Jakože... Aby se jako pobavil? To jsem měl udělat? Fulfill her dream, jakože máme udělat to, aby jako ona si splnila svoje vlastní sny, jo, chápu to dobře. Oh, jako takhle, já už to chápu, ono, jakože jí splníme sny v tom, že vlastně najednou místo toho, aby byla vedle pračky, tak ona je najednou v letadle, wow, tak to je celkem hustý, to bych taky potřeboval takovýhle kouzlo. A je, máme teďko v tuto chvíli pomoci tomu autobusu projet skrze tady tuhletu džouru, za ten tunel. Ne, že ne, ale nikdy v životě si myslím, že by asi jako tímhle tím neprojel. Ale počkej, můžu smazat ten autobus nějak? To je trošku divný, ne? Počkej, tak ten autobus ale teda nemůžu smazat, tak já nevím, tak ten tunel? Ne. Tak já nevím. Hej, for real, to je fakt divný. Můžu to takhle nějak jako smazat. Tak fakt, že jo? Ne, že celý, ale prostě část jenom. Pozor, kde je mimozemšťan? Tak tohle to bude zajímavý. Vážně. Já jsem prostě chtěl zkusit ten okraj, jo, a evidentně prostě, jo, astronom tam žádný není, místo toho je prostě mimozemšťan. Wow. Get rid of the smell? Co to sakra, proč pusakta tak smrdějí ty porošky? To je fakt hnus. Ok, porošku dáme pryč. A had je spokojený. What? Help them watch the football. Pozor, máme teda jim pomoc, aby si teda mohli konečně pustit fotbal, takže nejspíš samozřejmě tohle dáme pryč, ne. Počkej, takže televize nic. Místo toho, tady má jinou telku, úplně to je zbrusu novou a to je daleko lepší než, no, ta mrňavá. Proč je to tady toto tak těžký? Já taky jako vůbec nevím. Možná jestli nemám smazat jeho. Ne, ale ok, je. Někdo tam sedí a žere. WTF? Máme se pokusit jí rozbrečet. Tak co tam schválně bude? Bude tam prstínek? Já jsem se žila 100%... Vážně. To je až legraci, ne? Sorry, kdo mi tam dával cibule, já bych pochopil, že jí prostě požádá o ruku, a ne, že tam bude cibule, kámo. Tak schválně, kdo nepotřebuje tenhle ten rulák? No, nevím, počkej, tak komu to smažem? Jo. What? On měl vážně rulák jen kvůli tomu, že se šoural v nose? Máme zachránit tady tohle, jak se jim vlastně říká, no těm týpkům v tom rodeu, nebo ne rodeu, boha můj. Ty koridě, já nevím, jak se těm týpkům vlastně říká, toreador, jo toreador, takže máme mu teda tomu toreadorovi pomoct, aby ten nosorožec, cože, nosorožec? Kámo, jak mě sakra napadl nosorožec, to fakt jako to dáně nechápu. Prostě, aby tenhle ten bejk ho do něj nenarazil, takže, okej. Okay. On místo toho červeného tam má najednou trenky, wow. Máme najít teďko jeho štít, takže, jo, rytířův štít, prosím tě. Je to tohleto. Kdo by si kámo dával do štítu polívku? Totální prase. Máme tady zase nějakýho neandrtálce v fulzovkách, který si chce zahrát evidentně asi na novým PlayStationu, což je fakt docela dost divný, ale máme mu pomoct nějak to rozehrát, jo.
Myslím si, že tak by to asi nikdy v životě nerozehrál, ale dobře. Teď je tý holce, máme pomoc v tom, aby si konečně mohla něco zaposlouchat, jako nějakou hudbu. Takže pojďme vymazat tady tohleto všechno a... Budeš poslouchat přírodu, jsem myslel, tak ne. Ale vymažeme tohleto. A! Má to bezdrátový. Nice. Počkej, máme najít nějaký monstrum, když má to oko, je fakt divný, kámo. Kde je to monstrum? Počkej, jde tak tady? Yes. Vajíčkovo toastový monstrum, kámo. What? Kdo schválně podstavil tady ten ptačí domek? Pinokio. Tak to bych třeba jako nečekal, že tam teda najednou zjistili, že takhle bude ukrytý Pinokio a... Nevím, jako co to reálně dělá, jako fakt divný to vypadá. No a mám tady asi nejspíš poslední level, kde máme najít nějakýho vlkodlaka, takže schválně lidi, kdo z těch dvou je vlkodlak, schválně to vyzkoušíme, podle mě to bude ona. Nebo, počkej, ona? Ne, on? Já jsem chtěl udělat tohleto, jakože ten měsíc dá do hajzlu. A, cože? Takže ona fakt, že jo? Jsem jako fakt nečekal. A nic, já myslím, že bychom to mohli fakt ukončit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, ty like. Příště bychom ještě tak mohli pokračovat, nebo samozřejmě zase najdu něco jiného a uvidíme. Takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště. Zatím, čus.